asi ne. Kurva, vole, ber to, vole. Dobře, já to mám kolem krku, vole, ne kolem... Kolem pasu. Ne, neber to. Ne, neber to. Co? To je úplně na hovno. Miro, potřebuju 2 cm od konce udělat díru. No, čím to mám udělat, ty blbče? Doutníkem. V kuchyni, nože. Kurva, v tom to mám. Petřev, ty jsi měl jenom ten malej mobil, ne? 2 cm od konce. Jste někdo volnej? Petřivku, prosím tě, půjdeš vykouzit. Zapni mi. Ne, to je opatě. Já mám špatně podprsy. Kurva. Mě v tom jezdí o nohy. To je nevěsta. Zlatovláska. Co myslíš toto? Pešák. Ne, máš tykou paruchu. Já jsem mluvící. Budem růžový. Co? Tak já půjdu to. Máš i... Toto dostaneme na výbore. Miro, udělal jsi díru? Pičo, vole. Máš výsledky? Opa. S mým malým ocáskem, vole. Dívej se na to. Na nádhernou dírku s vysou struhovou. Miro, prosím tě. Zahákneš a rozplačíš. Já jsem rozstrhány. Jsi nerozstrhány. Počekaj, a jenom mě dupni na nohu. Jo, jo. Když tam dupneš 5-6 malinká. 5-6 malinká. Thank you.
jako, proč bychom neukázali rákosti, rákosti čečinky? Neukážeš rákosti, ale nejseš. To je jedno. Kurva, to tam musíme prostě najebat ten botulin, vole. Ty vole, ty máš tu ruce, kurva, to bych vedal. Každý chodí tvoje kozy, jsme se vzal. Co? Každý ty tvoje kozy. To je nás na jednu stěžní, když se zase je tady s těmi požálkama, nebo není? Není. Ty vole, ty se... Hoši, pojďte sem! Kurva, to je, vole! Je mačkačka! Já ani nevadí, že jsi tlustá. Wow! Proč já se zadu říkat, jo? No, já budu... Já budu tvůj odsásek, jako jo. Já budu zastavit muziku, nebo to někdo udělá jinak. Prostě, dvě minuty vlastně otočení do sále. Ne, rozdíka, a potom... Kde budou ty piva, Carina? Mám je tam už, jaký stane. Tak nám rozdáš piva a budeme si chodit. Štrnka, štrnka, poklona. Mezi sebou. Mezi sebou. Až nedělám problém. Je to normální. Oši, už teď vidím. První jde. Vojta jde první. No, konečně. Pijme ho až do rána
Halleluja! Ať je aleba! Největší prdel byla, když Mirovi říkám, nikam nechoď, čekej. A on vyšel a celý kolečko chodil sám a pak jako jak přišel. Celý kolečko, znám. Krásný to bylo, krásný to bylo.